Na tom jsme to veselé. Poté, nahrávám budo. Já vím si to nahrávat. Hej, a už abys mohl vyhaluzovat na šlápky, ať stěká, víš co? Lenka, tak bude násilkina. Poté jde na ně. To už nahrává. No, točíš. A proč už teď? Jak dlouho to má natáčet? 5 minut dělej, jdu. Teď se nastykne. Nivea. To je švásta. Je to kamoš, je to kamoš, synek. Kamoš, no, kamoš je to. Kamoš, švásky, pojď kalit s náma. Pojď, Jeňo, Tady je ta další místnost. Jdem na Sigina, pojď. Hej, vole, ťapko! bereme ven. Pičo. Silný, vole. Čo zmizní, vole. Pojďme, samo. Co vole, jde hlavně. Máte jít tam se podívat? Tady jo, pičo, taky lukne, jo, psyku, vole. To je řekno. To je krém jenom, ale. No, co? To máš Niveu, vole. Ale chytne tady od tomu. Aby jsme tě neotesli na ponton, no. Ten malý zombie, goši. Tady to neklaplo. U Ťapiny je to lepší vedle. Tady je koberec, Jeňo. Píče, odhrnul tady tu postýlku, vole, zítra tady ani není vysavač, vole, musíš dole z formen. Pičo! Kde ty pičo? Kurvo, pojď s náma chlastat! Já zavolám Ťapině, dělej, pičo. No vole, vyser se na to, vole. Chytnej drapa, jo. Tak si sudej boty, později. A zatě pičo, ne? Nebudu. Audu, pičo, seš debil. Pičo, vole, tak s tebou nikam nejde, vole. Vole, 12 hodin. Jde do piče, vole. Jde do piče, že on... Piče, že ty chlastáš, tak já musím taky chlastat. Do! Pojď, dělej, pičo. Víš, do piče, já jsem chlastal včera, pičo, mě... Dělej, když chlastáme všichni, Pičo, dělej. zrval jsi mi trikom, co dám, ty vole. Dělej, vemte ho. Začkej, dělejte. Dělejte, pojďte, nebojte se. Udělej, Ještě na pokoj. Dělčí, hlavního nemohu hodit do vody, on se probere, bude pokryt. Hlavního plaži. Jo, troja pičo. Dělej, pičo, nejde to. Dajte se něco. Zátku, po němu. Taňo, jo, ne, nepůjdeš do vody, když si nepůjdeš chlastat. Jo, Zátku, jo. Ale dělej, pičo, jo. Já nechám bojovat. To by smrděl na pičku. Čo, drž to, vole, čajku. Si nepůjdeš. Vážej, drž ho, kurva. Dobrý. Pojď si mě do konce. Pojď nás pomoct.
jak kurwa. Hej, další! Ne, Blaží. Blaží. To na plapa, ne? To je tak poslední, je to nekličí. Bacha, to šlo. Hej! Na to. Blaží zmizí ode mě. Budu taky teď. Až na korbu to má. Pojďte, Budu pičo, zmizí. pojď nám pomoct, čo mi to? Ne, to bych mohl. Takový snímek, Hej! Kurvej! Hoši, nechte ho!